Nazdárek lidičky, já vás vítám u novýho videa a u druhý ukázky Maxvinu, který mě padnul na Fruit Party, druhý Maxvin na Pragmatiku, který jsem chytil, po druhé 5000x, prvních 5000x jsem chytil na Gate of Olympus, na našem Boškovi, tam jsem to chytil za 20 korun, takže 100 000 peněz a tady na Fruit Party nám ve čtvrtek 19. teďka 10. padlo večer v 9. Uh, 5000x za 12 korun, takže 60 000 výhra na Fruit Party od Pragmatiku a my se jdeme společně podívat, jak tady ten hit vypadal. Nebyl to bonus, byla to jedna jediná otočka v base game. Jo, takhle to tam padalo, už to dávalo hrozně pěkné trsy, já jsem říkal, wow, tak kde jsou násobky, jo, teďka boom, říkám, tak to si děláš srandu, další trs a teď sledujte, nazdar, jo, padlo tam jenom tohle, a 60 tisíc. Ono to vypadá jakože nic. Tady je 14 zvěst, což je teda 240 korun odměna a bylo tam tolik násobků, jelikož tady se to nesčítá na fruit party, ale mezi sebou násobí, tak ten násobek se dostal na krát 256 a celkově ta otočka měla dát nějakých 61 tisíc, ale sejflo to prostě na 5000x, což je tady Maxven. Stejně jako na tom Bouškovi, kde mě to vlastně nedalo už ani poslední výhru celou a ještě mě v tom bonusu 3 spiny zbývaly, tak tam prostě taky dosáhl jsem 5000x a konec. A já to pustím ještě jednou, protože to byla taková rychlovka, abyste se na to podívali. A je to můj teda druhý Maxven na pragmatiku a další samozřejmě zářez do série 1000x+. Tak a teďka tam takhle naloskolo 2, 4, všechno se to mezi sebou ty dvojky vynásobilo a prostě to dalo na takovouhle hit parádu. Takže takhle můj druhý maxvinek na pragmatiku. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo tak nezapomeňte dát like, jinak se na vás budu těšit po 8 hodině každý den u živýho vysílání na Twitchi nebo tady na YouTube u dalšího videa. Přeju vám krásný zbytek dne a zatím čágoš.